Velikonoce jsou velmi oblíbeným obdobím a tak není divu, že se v tento čas koná stále více zajímavých akcí spojených s tímto svátkem. Bylo tomu tak i v Lázních Bělohradě, kde se v sobotu 8. dubna prostor kolem památníku Karla Václava Raise zaplnil lidmi a stánky s pomlázkami a zdobenými kraslicemi. Součástí velikonočního jarmarku byla i zajímavá výstava uvnitř památníku. Nacházíme se v památníku Karla Václava Raise, kde v současné době probíhá velikonoční výstava a venku probíhá jarmark velikonoční. Velikonoční výstava tady v památníku má už poměrně dlouhou tradici, je to víc než 15 let a dneska tady je k vidění, jsou vidění práce dětí základní školy, školy ZUŠ Hořice při základní škole v Rázních Bělohradě, mateřské školy. A pak tady jsou práce dětí, které si tady na místě ve výtvarné dílně můžou vyrobit. No a co je tady zajímavé, je například výroba skleněných figurek, kterou tady předvádí paní Štrohalmo, a je možné si tady nechat uplíst pomlásku a venku u stánku koupit některé velikonoční věci, ať to jsou dekorace nebo různé drobné šperky, či nějaké věci z pediku a to, co k velikonocům patří. Pro ty nejmenší bylo na programu kromě výtvarních dílen i loutkové představení divadelka Bodí Jaroměř. Ty jsi mi nějaký veselý chlapík. No tak se posaďte, ať nám nevynesete spaní. Já zavolám Lidušku, aby vám přichystala nějaké občerstvení. Liduško! Ano, tatínku. Liduško, podívej se, kdo k nám přišel. Přines něco dobrého k jídlu a k pití. Já běžím, tatínku. Právě jste viděli pohádku o vodníkovi, líbila se vám? Já líbila. Mě taky. A o čem ta pohádka byla? Víte. A vodníkoj a to a Kasparkoj. A ještě tam byl mlynář a Honza. A jak jsem slyšela, tak si chtěl vodník vzít dceru mlynářovu, je to pravda? Jo, je. A jak to skončilo? Dobře, protože nakonec Honza si ji chtěl vzít. A vodníka vyhnali s Kašpárkem pryč. A on radši rychle utíkal. Výstava potrvá do příští neděle, to znamená do 14. a bude ukončena v neděli odpoledne. Takže kdo se chce přijít podívat, má na to ještě celý týden.